나도 대다 Wer SSC Science? Tja? Wer SSC? SSC? No. Jo, proč? No, já tě tady vidím. Kde? Na Marsu. Ty piče, no. Nebo tam je něco tvojeho asi. To je možný. Jo, maják jsem tam dělal. Prázdná loď váží 900, takže půl milionu mám naložený. Což je divný, protože když se podíváš do těch kontejnerů, tak u jednom let máme 600 milionů, ale to je... Nevím, jak to počítá. Ale to je objem, ne? No, ty kilogramy, jako to první číslo. Je takhle. Zvláště. Tak to nebudeš vážit milion 400, to se ti spíš bugu. Čili co? Jako když nabereš jako k sobě vemeš 10 tisíc, jo? V tom kargu je to nějaké lehčí, já tam mám taky větší váhu, když mi to přidalo váhu celkovou lodi. Při celkovou váhu lodi by to zvedlo tak o 600 tisíc. Musí být detektor té rudy venku z lodě trčet? Nemusí. Musí, že mi to nehledá, vidíš. Což je divný. Je už hledá, dobrá. Aeronical syn. Tak ta velká tryska na malý lodi poškozuje do 4 bloků. Až 4.
leží ta tvoje loď teďko nahoře? 2,5. 2,5, takže o milion máš víc. No, chci platinu. A tady jiný ukazuje, to 67, ale tabule ukazuje 82. Jak to má to? Možná, že se vypnul timer. Nespíš jo, ale to neskáče ty údaje. Ano, se podívej na najdi timer LCD a zkus dát start, jestli nepřiblikává tam čas. Jo, už se to začalo měnit. To je sádo. Takže byl stoplej. Zajímavé. Tady bude asi platina. Budu to prozkoumat. No. Konec, tyjo. Já jdu chrně dále. Je si čau. Jsem nějaký kaput. Čau. Čau.
ty orbit Marsu 4000 kiláků. Jo, ono má málo, no. Tak tam je menší gravitace už na měsíci o trošku. No to tiž podle mě táhne k tomu bloku, ne? K čemu? No k tý gravitačnímu bloku. Jsou asi nastavený blbě, no. Nebo se točí prostě. A nemusíš jít tam dávat tak velko, dej tam to jenom na dva tu gravitačnímu. Já jsem tam nechal, jak to bylo nastavené. 9 je hodně. 9 ukazuje, jo? Hm. Počkej se podívám. Ale to, že se točí, je úchylný, je to, co? Jako normálně, jako ta loď, ale chodí se tady jako po zemi, jo? To jo, ono se jakoby otáčí teďka na místě, ne? A to je dobře, to je hezky, to je hezky. 65 hydrogenů, počkáme chvilku. A něco jsem chtěl zkontrolovat, ale nevím, co to je. What? Je tak hluboko, může být ta platina, to jo. Jsou lavry. 100 metrů. To by měl hnojit. Už mám silikon a železo, ty vole. Tak já vypínám gravitaci. Co tu děláme? Jdeme skočit na Mars. Když jsme se tak točili za vážení. Musíš, můžeme skočit na koordináty? Cože? Musíš, můžeme skočit na koordináty. Jo, zkusíme to.
jsem orbit Marsu, GPS, na jedničku. Jdeme na to. Jseš připravený? Jo, sedím. Tak jdeme na to, držte si klobouky. Držím. Weight of transporter mass 5 milionů 400 tisíc kilo. Tak co to ukazuje potom v tom menu? Nechápu. Že jdeme skákat z 5,5 kilo, miliona kilo. Yes. A to je problém? No, raději uvidím. Ty jsi skočil? Jo. Vždycky lagne. To? Byl docela přesný, že? Vezmu ty sopky, ty jo, ale... No, říkám, že to byl docela přesný skok. Tak si zapneme souřadnice. Tak, těžím platinovou. Hezký. Pak to nějaká nudná ta, ale... Co? Málo, tady toho je. Na můj styl. Malá žíla. Uvidíme, větším skrutu. No, vypadá to líp. Počkej, já se podívám na baterky, v jakým se stalo. Dáme si minutku ještě, ať se doplní ty nádrže, co ty o to. Co na přistání tolik nepotřebuje. Dobrá, tak ono to. Tak poskakuje ta loď. Co to je zase? Tak mi to dělalo. Nemáte pokud jednou někde? What the fuck? Nemáte mě někde ťuklou? Co to kurva dělá ta loď? Tuším. Poškozený bloky, no damage blok. Nic se našel. Mám na to LCDčku. Hele. Ty vole, co to je? Co je co? To normálně jsem propadl texturu. Co mám napřistává? Co ty vole s tímhle? S čím? S tím, že to, ta loď... Rozloží, to není dobrý. Mě to taky dělalo, no. Hlavně o přistání, no. Dobrá, jdeme dolů.
Když mám naproti solárku měsíc, počítá se ten odraz? Podle mě tak si. Mě to dává plný zatím. A tak jako by teď svítí přímo na ten měsíc. Už jsem to srovnal, člověče. Ty vole, to štepatiny tam moc netěžím teda. Chce nějakou lepší žílu asi. Trošku zrušení, ale aspoň. Našel jsem platinu, ale takovou jenom takovou žilku, ty vole, tenku, to mi docela sere. Budu asi hledat. Jestli ruší, tady nejsou všechny.
Musel jsem podívat se materiál, asi. Tam se podívat nejdeš, vole. Jestli je to tam takový taká žilka, tak vidíš, že za... Ty seš mamičný. Jako fakt jsem strašně málo toho těžím, mám 60, 70 tisíc platiny. Já jde mě něco odbouchlo. Nožka asi. Kameň mě odbouchlo. Už vidím základnu. Já ani nikdo červený, koukám to. To se ani tam dal zaměřovací maják. Aha. Předpokládá. Proč? Ne, to je kulmet. Zerej. Až takhle, jo. Já to robím to. Ne. Si tam dal. Já. No jest, no je stará mama, ty. A kam jsem dal kulomet? Já jsem nestavil kulomet. Na Mars, ty vole. No jasný, tam jsem žádný kulomet nestavil. Tak proč pro náš cíl je VSS, ty. Já, protože jsem ho opravoval. No. Tak ho načni a oprav ho, bude náš. Já jsem se zabil při přistání, tak já se to spavnu v základně. By nezačala po tobě střílet, ne? To jsem. No něco tam střílelo. Nebo stříleli naše turety po tom majáku. To bude ono. Já je vypnu. Toto se omluvá, ale... Pohodě, to bude asi naše. A mě tady obvinuješ, Gabriele. Tak střílelo něco, jak se to mělo věc, to je, že jo? Hlavně já si nestavím maják na cizí pejsky, že jo? Pod tím majákem je bomba, vole. Tak je to na sám. Čemu se nestřílejte. Gavrilku. Slyšel jsi, ne? Slyšel jsi. Tak potom fakt musím střílejte. Neslyšel, nemám lupýho. Aby vám to tam pak celý neodlítlo, vole. Můžeme PvPčkovat, ale
poctivý, ne, že si v gilde, všude si zadáš GPS-ka a potom deláš pičoviny. Najdi si bejsku, ty. Už tam bolo, než som vlívnul. Ne, tak keď nám dá služebnice z ich chute, a môžem PVPčkovať, asi ty len vyvdelám, ale ja ma spomnujem. A rozdelaj tú bombu. Jakú bombu? Prejte mi bomba, poď ti maják. Aha. No, na to bacha. Jaký to má dosť, koľko stavňa? Nič má, koľko stavňa. Dost. Moc extravagant. No ne, já jsem dělal kráter, kousek tam od bejsky a nevím, co musím musel. Jako bejsku ti to asi odbouchne ta velká bomba, no ale... Když mi si tady počtejí na on to vohle, jedu tam květé. Co nemáš? Ne, říkám si jim, když mi si tady počtejí ten květé na on to vohle, jedu. Ne, tak keď nám dá taký služebnice celý basic, vole, ja mu tam dojdu, dám mu tam ty varhery, všetko mu vyhodím do povětří, vole, a jsem zvědavej, ty vole, jak se mu to bude líbit kreténovi zasraným malým. Pardon, že jsem zprostý, ale někdo musí. Ty si to základu vypínal marcovskou? Kterou? Na marcu. Ne, do týhle jsem se ti vůbec nemotoval. Ale možná to není hodí. Kde jsou oxygen tanky? Tady jsem nestavil. Už bych kreten místo oxygen těch. Jdu se nasypat. Co mě sere Gavrilo na tady tom nejvíc. No, to já ti napadám. Že tady máš jakoby vylepšený pušky a tak, což mi by se moc líbil, takový combat boy na zemi. Ale k čemu ti to je, když tě sundá na dvě rány tureta a nemáš tady brnění? Thank you.
Senci, Senci, Renome. Jo. Vypnul jsi to, jo. Co? Tu arenu nebo co? Ten maják. Ten už je rozebraný. Jo. Co to tady vezeš? Ne, co to je? To je bomba nebo co to je? Ale kde? Co se točíš s tím nebo co to je? To je freska. Vidím led. Já se ptám, jestli můžu zapnout to. Tu bombu jsem taky rozebral. A nezapínej moc turety, jsou tam ještě 4 gavra. Zapnu se mi. Ne, já si dělám prdel, tě jenom zkouším. Je úplně jasný, že to bylo tolik surek, ty by si je nenatěžil. Co kecáš? Jsou zkušenosti. Tak. Máš tady reaktor? Jo, mám, ale není dodělaný. Co tam chybí? Vymíře, vyplatíme s těma kargama. Chybí mu tam, jestli ty, reaktorový sračpenzinky a... Jo, tak ty se ti už teď odovyráběli, koukám, protože... si stáhlo z lodí materiál. A ty ještě super kondutendo. Stovka, myslím, potřeba. Dvě. Dobrá, já to takto takhle nechám. A vyhodím letadu, se na to podívám. Aha, tak jo, tak mám zabagovaný inventář na... na ledový lodi. Takže mi roste hmotnost, ale nezobrazuje se mi to led v inventáři. Dobrý. Tak, restart. Ne, už se to spravilo asi snad. Dobra, kdeže jsi říkal, že to bydlíš v Berouně? Dneska jsem tam byl. Nebo byl, dojížděl. Co? Počkej, hned ti řeknu, kde jsem byl. Já tady mám projetou trasu. Začínal jsem v Praze, pak jsem jel přes Rudná, Beroun, Zdice, Kralovice, Podbořany, Slaný, Praha. Proč jsi chodil do starší, jestli do starý? Já jsem byl na výletě, protože jsem si předevčírem převez motorku, tak jsem udělal okruh. Právě jsem koukal Beroun a já se nebyl jistý, jestli to ještě nebo ne. Číslo jsem na tebe neměl. A hezký, hezký městečko. Nevadí. Tak
co póki, jak daleko się odnosi wyjskim? Ty o pitkołaku są dwa zasy. Zkoušel ještě i na ložisko plotiny, jestli to nebude něco lepšího. Co lepšího bys chtěl, prosím tě? Jaký lepší ložisko, větší. Tuhčí. To bylo pokémon v rauši. To je zase to samé, nebo asi lepší tady nepadě. Už jsem myslel a zase mě to zklamalo. Jsem se to zkontrolovat Gavrila, jaké tam mám ložisko. On se mám zamlít to rety. On tam má takový čuch určitě. Jo, Gavir říkal do vaši reaktor, takže motory, komputery s reaktorové komponenty a superkomputery. Ty komponenty už jsou hotové, jsem koupil. A ty komponenty, ještě nevím, vyrábět, asi stále nemá držet. Jo, to no, ten měsíc, ten odraz měsíce fakt prý nic moc nedává, ale aspoň něco, vole, přes tu noc. Trošku jde. Jo, to dobrá. Napíšu. Myslím vyrobený. Jo, já jsem mi tam viděl tu tisícovku. Jo, to mám patnutý zase. Taky jsem to měl teď bugnuté, musel jsem se. Tady chodím 140 let na map. Tak jo. Myslím, co to je.
dělat. Prostě komponentů nebo kolik. Ty vole, co to je, vole? Já postavím jeden vrták na loď a už mi to píše, že by to překročilo regulace nějaký vyjebaný, vole. No to si nějak prdne. Super, já si nic nepostavím. Ježiš ty vole. Zbyt.
Jo, dal jsem ti tam 500 kg do toho velkého. Nebyl, nebyl. Já zatím. Pošli fotku ložiska a uvidíme. Ne, tak jako jestli aspoň tlusté nějaké, tak aspoň vím, jestli mám hledat, víš, jestli to jsou, nebo jestli jsou jenom takové tenké, jaké jsem našel. Já jsem ji jenom objevil a nevím, víš, jako zajímavé, jestli... Je, ale jestli je tu prostě nějaké tlusté, víš, jako já to mám prostě, jako je velké, ale je to prostě tenký proužek. Tak jestli mám hledat nějaké tlusté, jestli tu je nějaký něco takového, víš. Ty piči, já jsem se přisal. Mně se noha připlavila na kus toho šutru, co jsem vyhazoval. A já s tím letím, ty vole. To je vyfotím, ty vole. Je to buch nějaký, ty jo. No, ne, dobrá. No. Což takhle dát si špená. Docela dobrý. Co? Spadlo mi hra jako ze servera, akorát jsem zlítnul s tím minerem, tak jsem zvědav, do čeho jsem no, to... můžete chránit? A drží ve vzduchu? Nevím. Možná, že jsem už urval něco. Nevím. Nevím se s minerem. Miner tu sedí při no, tě, jestli to byl ten, co byl na kargu, tak tam tady sedí. Tak se mi to už asi laglo. Ship would exceed regulation, já bych si z toho pochcel. Ty si to nějak hryže, ty válce nejde. Já fakt nemůžu postavit ani minera, vole. Jak to?
Nevím, píše mi to ještě Vortex Heat Regulation. Mám tam jeden vrták, nic víc. Ještě ani nepostavený. Tak možná musíš postavit nějaké kostky, abys tam mohl víc vrtáků. Ne? Páně. No já půjdu taky spát. Lama. Dobrou. Ne, vole, to je... User disconnected from your channel. Píčo, vole. Já se natěžím za tím let. Chip Volt Exceed Regulation, vole, ještě jsem tam nic nedal, vole. A už mi to píše, že tam nemůžu dát jeden debilní vrták, vole. Bych se pochcel z toho. Divné. Mě to psalo u té lodi, co jsem tam měl 27 vrtáků, nebo kolik, ale... No, jenom... No mám tam jeden vrták, no. Nic víc. Předtím jsem takhle postavil celýho mindra, vole, bylo to v pohodě. Jsem ji relogoval, vole, nikomu. Zase jak bude velký, protože z kraje už je tam dávno,
Vole, já se z toho chcípnu už. Já nemůžu postavit Mindra, vole. Ty začal padat Mindra, že moc těžký, ty vole, já jsem se asi rozotrysknul, nevím, ty vole. Přijeme tě. Jsem ti pozval ke sledování.